Dobrý den, já vás vítám u mého dnešního videa. Dnes je pondělí 6. května a v sobotu 4. května jsem v těchto prostorách měl konstelační skupinové setkání, konstelační práci na téma práce se živly. Ta práce byla velmi náročná, velmi těžká, procesy byly velmi některé zdlouhavé, ale stálo to za to. Mám radost. Hodně práce se udělalo a některý lidi opravdu se posunuli a opravdu si jim spadl ne balvan, ale skála vysloveně až zátěže. A já mám z tohoto setkání pár postřehů, o kterých bych se rád podělil, protože oni mají přesah. Můžeme na sobě pracovat jakýmkoliv způsobem. Můžeme na sobě pracovat konstelačně, můžeme na sobě pracovat meditačně, můžeme na sobě pracovat. Těch způsobů je mnoho, je jich víc. Můj způsob je nejčastěji... totiž konstelace mají u dost lidí nezrovna dobré jméno. Vynechám teď důvod proč. Ale zásadní tady u té práce je, aby člověk směřoval výsledek, pomyslný výsledek u toho klienta k nějakému rozuzlení, k nějakému uvolnění. Jo? Aby tam byla nějaká úleva, kterou ten člověk vnímá a cítí. Proto přišel, aby se mu ulevilo, aby mu bylo lépe, aby sundal aspoň jeden filtr, aby mu byl sundán, aby ho rozpustili aspoň jeden filtr z očí a lépe začal vnímat svůj život a okolí kolem sebe. Tím, že léčí takto sám sebe, takhle se v podstatě do kolektivního vědomí přichází tato informace, toto léčení toho konkrétního člověka, uvolnění, způsob té práce, odvalení balvanů, řekněme, třeba to nazveme takto, a přispívá k zlepšování a léčení kolektivního vědomí. To znamená, v uvozovkách mění ten svět kolem sebe, respektive přispívá k tomu. Ale dělá to proto, že chce být kvalitnější člověk, zdravější, svobodnější, řekněme. A tím ve své podstatě snižuje zátěž světa, lidského světa. Tím, že odvalujeme balvany ze svého života, ze svého těla, ze svých všech těl, tak ulevujeme i lidstvu, kolektivnímu vědomí. A čím více lidí takto bude se osvobozovat, uvolňovat, léčit, tak se léčí i kolektivní vědomí. Bez toho to prostě nejde. Nikdy nebude fungovat to, že se svět bude přizpůsobovat nám. Není to možné. Proč? Je nás tady přes 8 miliard. A představme si to, že žiju ve velkoměstě a nelíbí se mi tam spousta věcí. Přílišný ruch, doprava, bezdomovci, asociálové, lidi se k sobě chovají neurvale. No jo, ale pak máme za každým rohem obchod, službu, všude se dostanu, vynikající dopravní obslužnost, kulturní vyžití, sportovní vyžití, duchovní vyžití, řekněme. Je tam i příroda, když vezmeme třeba z naší Prahu, spousta zeleně, parku a tak dále. A to je to sladké a ty méně přívětivé tváře, části tváří toho velkoměsta, to je to trpké. Jedno patří k druhému. Nemůžeme si vyzobávat jenom, co se nám líbí. Takhle, můžeme se o to snažit, ale budeme čím dál tím víc frustrovaní, protože se nám to nemůže podařit. Takže je nutné se smířit s tím, že k sladkému patří i trpké. Ono totiž život na vesnici je sice jiný, můžeme říct, že je klidnější, ale on ten neklid je zase, pro spoustu lidí ten neklid může být něčem jiným.
v Praze, pokud nebydlíte na Václavském náměstí a podobně, kde prostě ten ruch je ve dne v noci, tak v noci máte relativně klid. Na vesnici vám o 3:30 začnou kokrhat každou chvíli kohouti. Štěkají celou noc psy, protože štěkají na kde co kolem projde. Na vesnici nechodí tolik lidí v noci, ale běhají tady různý zvířata, hlavně kočky, takže psi vám štěkají, několik psů celou noc. Do toho bečí ovce, mečí kozy, takže, protože ty ovečky se pasou i v noci. Takže ve své podstatě můžete mít pocit, že si v noci ani neodpočinete a nejradši byste ty zvířata teda jako vylifrovali. A kam? Do toho města? Ne, patří to k té vesnici. Prostě to je život na vesnici. V noci tady je relativní klid, ale není tu klid zvukový často. Prostě klid není ve své podstatě nikde. Jo? Když budete žít v lese, ano, bude tam docela relativní klid, ale budou tam různé zvuky jelenů, srnců. Když přijde velký vítr, tak se budete bát, že vám nějaký strom přistane na střeše, protože jste někde uprostřed jenom paseky a podobně. Jste tam na samotě, nikde nikdo. Takže všechno, úplně všechno má svoje, řekněme, svou světlou a temnou stranu. A toto nelze změnit, s tím se lze leda smířit. Prostě život nikdy nebude dokonalý podle našich představ. Ani naše představy nejsou dokonalé. Pro nás ano, ale pro souseda můžou být ohrožující třeba některé naše představy. Když to takhle jako zjednoduším. Nehledejme, nevyhledávejme a nesledujme to, co nás rozčiluje, ale věnujme pozornost tomu, co nás povzbuzuje, co nás uklidňuje. Pokud nás něco hodně dráždí, tak je to naše téma. Dráždí nás to, protože nás to upozorňuje, tady je potřeba něco dělat. Ten svět nebude podle vás, ten svět nebude podle tebe, ten svět je sám sebou a reflektuje většinu. Jestliže většina je povrchní, nerada, opouští komfortní zónu, nechce slyšet některé negativní, řekněme, záležitosti lidské společnosti a jejího směřování, s tím nic nelze dělat, než to respektovat a nepřispívat k tomu, sice z jiného úhlu pohledu, z jiného směru, řekněme, ale ve své podstatě úplně stejně. Ty lidé třeba, většina lidí, a teď to řeknu takhle, ty politici jsou strašní, lžou, kradou. Jo. Ti ekonomové, ty zajímají jenom čísla a peníze. Doktoři, to jsou jenom prostě propagátoři farmaceutických výrobků. Jo. A teď bychom mohli pokračovat. Takhle přemýšlí většina lidí, řekněme, tímhle způsobem. A pak máme lidi, kteří se nechtějí smířit s tím, jak žijou, s tím, jak se cítí, že můžou být dál, že můžou být něco víc. Nemyslím teď něco víc jako hierarchicky, ale něco víc, než jsou teď. Jo? Víc si věřit, víc si být sebejistí, víc zdravější a tak dále. A i takový člověk, pokud začne se dívat na ty ostatní, kteří jakoby nic se sebou nedělají a začnou se na ně dívat, třeba z vrchu, ale začne jejich způsob života dráždit, tak ve své podstatě jsou na úplně stejné vlně jako ti lidé, kteří se sebou nic nedělají, ale dráždí je politici, ekonomové, lékaři, prostě nějaké společenské témata je dráždí a jedou na stejné vlně. Takže na tohle opravdu pozor, jestliže nás dráždí některé naše, vlastně naše. Jestliže nás něco ve společnosti dráždí tak, že nás to rozčiluje, tak je to i naše. Ale my to nechceme vidět. My si to nechceme dost často přiznat. Takže toto je jeden z postřehů,
já se hned vrátím. Jsem slyšel nějaké hlasy, jak jsem nevěděl, jestli nepřišel někdo z řemeslníků, takže jsem to musel střihnout, stopnout. Takže pokračujeme. Tak to byl jeden z postřehů z této sobotní práce. Nenechme se rozptylovat něčím, co se nás zase v podstatě netýká. A to je výzva velmi, ale velmi naléhavá pro nás a zároveň velmi těžká. Protože ty celospolečenské témata, ať jsou jakékoliv, to je, protože hýbou většinovou společností, takhle se v podstatě generují obrovský vír energie, který velmi snadno vcucne tu naši pozornost. Vcucne, prostě nasajej, jo. A my se ani neuvědomíme a už jedeme na té notě jako těch chlapí v hospodě, kteří jsou tam odborníci na fotbal, na hokej, na ekonomiku a na politiku. Pak přijdou domů a jsou rádi, že jsou rádi, jo. A to neznamená, že je něco špatně, já jenom popisuju, že se v podstatě je úplně jedno, co děláme ve svém životě, jak myslíme, ale pokud nás tohle z toho válcuje, tak jsme všichni na stejné lodi a jsme na tom stejně. A jestli jsem lékař, léčitel, jestli jsem silničář nebo kdokoliv jiný, nebo dělám coaching, řekněme, pokud mě tohle válcuje, tak jsem úplně na tom stejně jako ti ostatní. Je dost lidí, kteří vedou druhé formou, řekněme, duchovního růstu, ale já bych řekl spíš osobního růstu. Ono to duchovní růst, to je takový, ach jo, ono totiž na to nemáme úplně asi ještě slovo. Ale je to dost takové, že to je zavádějící, protože to hodně je to poznamenané New Age a ezoterickou komunitou, že se v podstatě duchovní rovná se bez ega, bez peněz, bez uznání této společnosti, směřující k osvícení a být lepší než ostatní. Ne vždycky to takto pojmenují, ale ono to k tomu dost často tak dojde. Že ti lidé pak začínají mít pocit, že jsou lepší než druzí. Jo? Ono to není vůbec pravda. Vůbec to není pravda. Někdy, bohužel, dokonce je to někdy daleko horší, když jinými slovy, duchovní ego je daleko nebezpečnější a horší než to materiální ego. A tady prostě nám nezbývá, než se nacítit, jestli s tím člověkem je mi dobře, že mi není sympatické, co mi říká, ale přitom, když to říká, tak z něj cítím třeba klid a je mi to příjemný. Je mi ten člověk příjemný, ale není mi příjemný, co říká. A pak je mi příjemný zase, co říká něco jiného, ale pak říká něco jiného a to je mi zase příjemné. Když mi něco není příjemné, ale ten člověk mi sedí, tak právě zahrál na mou notu, na moje téma. Jo? Dejme na své pocity, opírejme se čím dál tím víc o svůj pocit. Ne, co jsme si kde přečetli, protože to, co jsme si přečetli, jsou zkušenosti, omezené zkušenosti nějakého člověka nebo nějakých lidí. Ale jsou to jak to je myšleno omezené? Myšleno, je to jejich zkušenost. Jo? Nikdo z nás nemůže říct, že má zkušenost celého světa. Ano, když budu, řekněme, například channelovat informace z kolektivního vědomí, z kolektivní mysli, tak vnitřně může docházet ke spoustu aha efektům, mohu pochopit spoustu témat a jejich provázanost, dostat je do architektury celku, ale nedokážu to dát do slov. Nemohu to absolutně předat dál. Proto říkám to
omezený úhel pohledu. Nelze to dát do slov. Toto lze pouze a jen prožít. Nelze dát spoustu věmů a informací do slov. A pak je na řadě je prožít. To je to, co já dělám. Abychom prožili to, co už dávno není. Vracíme se do dětských let, kde vzniklo trauma. A to trauma léčíme tím, že mu čelíme, že se mu postavíme. A tím, že ho prožijeme, tak ho přijímáme jako zkušenost. Jako něco, co nás posiluje. Protože pokud trauma odmítáme, se do něj vrátit k němu a něco s ním dělat, takhle se v podstatě to je neskutečně hluboká černá díra, která nám bere energii a pozornost. Traumata, jejich smyslem je, že chtějí být léčeny. Takže na sebe upozorňují a naši mysl to stojí neskutečnou sílu a energii, aby to trauma uspávalo a aby my jsme si ho neuvědomovali a necítili jej. Ale při jakékoliv dlouhodobější únavě, přetížení, to přetížení může být fyzické nebo psychické, stres, já jsem se nemohl vzpomenout na slovo stres, dlouhodobý stres, tak tam už ta mysl nemá tolik energie, aby tyto traumata mohla jakoby zakrývat. A pak přijde situace a to trauma v tu chvíli prostě vožije, dostane se nám do naší mysli, do našeho emočního těla. No ona v tom emočním těle, to trauma, ono je tam pořád. Spíše se dostane do té mysli a už to jede. A najednou je situace nějaká, jsme dospělí lidé a teď na tu situaci daný člověk reaguje jako malý dítě. Stropí křik, stropí nějaké drama, jo? Hlásek se mu změní, může mu 45 let a najednou mluví jako 10letý dítě. I ty názory, co říká, ty prožitky najednou odpovídají dítěti. V tu chvíli se projevilo a ten člověk znovu prožívá to trauma. Jo? A ono nikam prostě nezmizí. A to, že strčím hlavu do písku nebo zavřu konzervu s červama a už ji nikdy nechci otevřít, na věci nic nemění. Vždycky někudy ten červíček vystrčí tu hlavičku. Nemůžeme být 24/7, 365 dní v roce v pozoru a hlídat si to. Na to nemáme kapacitu. No a takže to je další postřeh. A myslím si, že to bude pro dnešek asi všechno. Že nemám potřebu dále něco asi říkat, takže nic mi nepřichází, nic si neuvědomuju. Něco mi tady trošinku jakoby brnká, ale nedokážu to úplně chytit. Takže si možná malinko přece jenom vypomůžeme. Vemu si na pomoc svůj oblíbený letoucí tarot a nemusíte se bát, já žádný časový predikce, vůbec s kartama nepracuju formou, že se podíváme do budoucnosti, jenom se potřebuju, co mi to tu lítá, já to nedokážu uchopit. Pracuji ve své podstatě, karty mi pomáhají urychlit, nasměrovat tok informací. Nepracuju s podvědomím člověka, nepracuju s budoucností, nepracuju s predikcema, pracuji jen a pouze způsobem, že hledáme příčinu,
která vyvolala v našem životě následek a jak to souvisí s kolektivem, jak to souvisí s tím, co se kolem nás děje, protože to souvisí téměř vždycky. Soužení, smutek, strach. Naskočit na rozkoš. No, my máme teďkon ve společnosti asi docela to rozdělené. Někdo prožívá velmi náročné, těžké, smutné, mě tam jde slovo teda vyděračské. Já teda vůbec nevím, proč mi tam jde slovo vyděračské, jo? Ale až vyděračské nastavení, nebo jakoby někdo prožíval období, kdy má pocit, že je vydírán, jo? Kdy mu je něco bráno, aniž by s tím souhlasil a on s tím nedokáže nic dělat a teď se snaží chytit něčeho, aby nějakého stébla, aby to ustál. Je potřeba se postavit do své síly. Zastavit se, nádech, výdech a podívat se na tu situaci z jiného úhlu pohledu. Protože v současnosti je ta atmosféra jako energie. Ty energie jsou velmi podpůrné v konání. Podpůrné, oni nás vysloveně nakopávají. Já teda, jako mi tam jde spíš výraz, že mám říct, že nás nakopávají. Že to, v čem jako nejenom jako lidstvo, ale v čem vůbec existence, čím naše existence a tím naše, myslím, všeho živého, což je i planeta Země, sluneční soustava a kameny a skály a tak to všechno je nakopáváno k nějakým nakopáváno, takhle, ještě jinak. Nakopává to lidi, kteří prostě nechtějí, člověk, který chce, tak mu to jde, jo. Akorát, že tady trošičku vnímám ten strach. Zasloužím si to, jsem toho hodna, je správný čas, je to opravdu moje, cítím to opravdu správně, rozhodl jsem se dobře, udělal jsem dobře, že jsem to odmítl. Tam je spousta, ale opravdu spousta pochyb. Pochybování, pochyby. No, pochyby patří k člověku, to jako buďme za ně rádi, protože pochyby nás drží při zemi, ale nesmí nám vládnout. Zase v podstatě nic nám nesmí vládnout. Když řekneme zavládl klid a mír v duši a v těle, tak klid a mír v těle znamená zjednodušeně řečeno plynutí. A plynutí není vláda. Jo? Takže pokud nám vládne chaos, strach a dramata, tak nám vládnou. My je posloucháme. A když je posloucháme, tak podle nich potom reagujeme a prožíváme životy. A to nám vládnou. No. Ale když nám v uvozovkách vládne klid a mír v duši a srdci a mysli, takhle se v podstatě plyneme a nejsme nuceni dělat věci, co nám ubližují, co nás nějakým způsobem sráží. Takže vládnutí bych v tomhle slova smyslu v tuhle chvíli vnímal jako to, co nás se snaží ovládnout. A to je strach, deziluze, smutek a odmítání. No a to odmítání, teda to tam vnímám hodně silně. A to odmítání toho, to už jsem tady ale říkal na začátku, odmítání tohoto světa, odmítání té části lidské společnosti, která nežije podle našich představ.
ale ani my nežijeme podle představ církve, ani my nežijeme všichni podle představ určité politické strany, ani my nežijeme podle představ nějaké sociální vrstvy obyvatel, takže i my jsme divní, jo, i my bychom něco ze sebou měli dělat. To znamená, každý člověk má právo, jinými slovy, každý člověk má právo na svůj názor, na svůj život a na svou realizaci. Nemá právo překračovat hranice druhých a vstupovat nepozván do prostoru druhého. V tom nám pomáhá do srdce přijaté ego. To nám pomáhá to, když ego vnímáme jako svého hraničáře, ochránce, tak v tu chvíli nepustíme jen tak někoho, kdo by nám ublížil do svého prostoru, ale zároveň ani my nevstupujeme nepozvání do prostoru a osobních hranic druhých. Takže na závěr bych to shrnul asi následovně. Hledejme způsob, jak nalézt úctu k sobě samotnému, ke svému tělu, ke všem svým tělům, sami k sobě a hlavně k svému životu a prožívání ho, protože je to naše zodpovědnost, co prožíváme. Prožíváme to, co jsme si předpřipravili před pár dny, týdny, měsíci. Ani ne lety, protože teď to opravdu všechno se tak rychle mění, že to ani není zásluha za léta, ale spíš za měsíce. Alespoň teď toto období je opravdu zásluha pár měsíců zpátky. Takže hledejme, nalézejme úctu sami k sobě, ke světu, k lidem. Mějme pokoru, žijeme v pokoře a přijmejme svět takový, jaký je, protože je odrazem celého lidstva. Lidské společenství je odrazem celého lidstva. Nepřispívejme něčemu, co se nám nelíbí. Nepřispívejme dramaty do kolektivního vědomí. Nepřispívejme podrážděností z nějaké části společnosti zase do kolektivního vědomí. Pak nejsme lepší. Jsme stejní. Snažme se být lepším člověkem pro sebe. Lepším znamená ne lepším než druzí. Být člověkem, který je v rovnováze s životem, s tím, co vytvořil, s tím, co žije. Nehledejme guruji, nehledejme nikde žádné vzory. Žádný není. Jediným vzorem pro nás je naše vyšší já, náš duch, chceme-li. Všechno ostatní je cizí. I náš otec nebo matka jsou cizí v tomto. Pozor. Prostě jsou to ti druzí. I když z nich pocházíme, ono to totiž jinak nejde. Protože člověk do této reality se může narodit pouze skrze matku, lidskou bytost, to znamená splozením s mužem, to znamená, že tam je genetická výbava, která nese paměť rodu a to máme v sobě. Ale není naše povinnost tuto výbavu používat na 100% a žít tak, jak chtěli naši předci, abychom my žili. Protože naši předci v tomto jsou cizí. Všechno, co je mimo naše tělo, je cizí. Všechno, co je mimo naše tělo, je cizí. A proto nám nemůže být nikdo vzorem. No, nemůže. Neměl by být takto. Neměl by být pro nás vzorem. Inspirací ano, ale ne vzorem.
Protože bychom byli kopií. Kopií otce, kopií matky, kopií babičky, kopií dědečka, kopií tamtoho sportovce, kopií té zpěvačky, ale nebyli bychom to my. Ale se v podstatě bychom ztratili sami sebe. Postupně bychom ztráceli sami sebe. Takže nestrácejme svou tvář. Zachovejme si svou tvář. Věřme sobě, své tváři. Věřme sami sobě. Věřme tomu, že když něco chci, tak mohu a mohu to dokázat. Ale ono to nemusí být hned. A často to hned není. Takže zase trpělivost. Já nám všem přeji krásné dny, které jsou velmi, ale opravdu velmi podpůrné pro to, abychom měnili naše životy, aby naše bytí stoupalo vibračně a ta pomyslná vzdálenost mezi námi a naším vyšším já, naším duchem, byla kratší a kratší. To není závod, není to cíl, i když to tak na první pohled může vypadat, ale způsob. Je to způsob života, žití a prožívání. Takže je na nás, na našich volbách a hlavně na tom, kam směřujeme svou pozornost, záleží, co potom zítra budeme žít. Tak ať žijeme co nejmíru lovně, a to neřeknu, ať žijeme v co největší míru sami se sebou. Mějme se rádi. Sami sebe. Přijímejme každý svůj vnitřní hlas, za který se třeba stydíme, chuť, touhu, které jsou nám odpírány nebo jsou z nějakého důvodu označovány za trest, jako bych to řekl, no prostě nejsou přijímány. Tak je nutné, aby my je přijmuli, protože naše nějaká část po ní touží, potřebuje jí, chce jí, neumí to jinak. A to neznamená, že to musím následovat a dělat, ale znamená to, že rozumím té touze některé své části, rozumím toho, proč to tak cítí, rozumím její nějaké své části, proč se na něčem rozčiluje, chápu to, ale nenásleduju to, ale přijímám to, že to tak ty teď potřebuješ. Sám sobě. Ty má části. A uvidíte, jak se vám může docela i ulevit. Poslouchejme sami sebe a chápejme, snažme se pochopit, proč to tam je. Nesnažme se to řešit vždycky. Stačí někdy to přijmout, ale nenásledovat. Mějme se všichni moc hezky a zase někdy brzy naslyšenou nebo na viděnou.